Dobrý den, vítám vás u dnešního pravidelního webináře Trading Room AOS. Jsem rád, že se nám to nakonec povedlo. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takovémhle hojném počtu. Ještě jednou se teda předem omlouvám za technický problém. Vidím, že mi teď tady hodně píšete, takže děkuji Andreji, Jirdo, Tomáši a všem ostatním, teda, že jste vyčkali a že jste mi napsali. Co se týče toho zvuku, vidím, že jste používali správně chat. Poprosím vás, určitě mi tam pište dotazy v průběhu webináře, já se k ním budu vracet. Případně se k ním budu nějakým způsobem vyjadřovat, pokud možno, a pokud samozřejmě budu mít dostatečné vědomosti. Co se týče teda mě, tak já jsem profesionální trader, když to profesionální mi osobně se moc nelíbí, protože si nemyslím, že na světě nebo ve světě tradingu existují profesionálové, protože člověk se neustále musí přizpůsobit trhu. Pokud byste se naučili pouze jednu strategii, pokud byste se naučili jenom jedno konkrétní myšlení na tom trhu, tak samozřejmě během třeba 2-3 let vlastně se může stát, že vám to vůbec nebude fungovat. Proto to slovíčko profesionál ve mně úplně trošku rezonuje. Každopádně věnuju se tréninku více 15 let, řekněme na vysoké úrovni. Co se týče teda toho mého obchodování, tak se věnuju vlastně napříč metodami, ať je to od scalpingu, intraday až swing. Já dokonce už si sám vlastně trošičku vytvářím metody ve smyslu nějaký ultrascalp, přerod mezi scalpem a intradayem ve smyslu toho, že můžu si dovolit v rámci třeba nějakých scalpových obchodů mít i přes noc, protože scalpu některé trhy opravdu skoro 24 hodin denně, mám tam určitou pauzu, navazu třeba na ten obchod následující den a tak dále, nebo například intraday až swing, takže mám takový přerody. Takže i v tomhletom směru se může povést, že mám trošičku ještě další prostě jako nějaké metody nebo jak si to vychytávám. Co se týče tohoto webináře, samozřejmě musí tady zaznít, že je zapotřebí se uvědomit, že veškeré informace, které tady řeknu, tak nejsou investiční doporučení. A v tomhletom směru pojďme se teda pomaličku podívat, co vlastně nám společnost Sparkle Training nabízí. Sparkle Training nám nabízí vlastně STP model, to znamená, že obchodujeme opravdu na tom mezibankovním trhu, máme tam nějaké liquidity providery, který nám exekují pozice, což například minulý týden jsme mohli vidět, že při zasedání Fedu, což nás čeká i tento týden mimochodem, tak viděli jsme případně nějaké skluzy, ať to bylo třeba na zlatě, na Nasdaqu, na DAXu, ve smyslu toho, že ty trady jsou takhle extrémně založený na tom fundamentu, je tam takováhle síla, tak samozřejmě ty trady prostě přeskakují ty cenovky a není to takový to obchodování, že po každém tiku máte obchod, což by byl ideální svět, ale na té burze takhle nefunguje. Takže to je znak právě, bohužel to je spíš možná ten negativní znak, ale je to ten znak toho STP modelu. A co se týče dalších informací, tak samozřejmě všechno naleznete na našich stránkách, můžete si tam zarezervovat se mnou konkrétní termín pro rozhovor, kdybyste měli jakékoliv dotazy k vaší strategii nebo k tomu, co já dělám, najdete tam kontakty na mě, vidíte tady aktuálně i na mě mail a další. Zároveň vám do chatu posílám zajímavé odkazy, co by vám tenhle ten týden určitě nemělo ujít, případně i příští týden a zároveň informace a mailové kontakty, kdyby byly jakékoliv dotazy. Pojďme se teda přesunout už na platformu. Já jsem si s dovolením tady dneska už dovolil udělat pár obchodíků, raz, dva, tři, čtyři, kde mám vlastně nějaké obchody v zisku. Stále jsme, jak už jsem naznačoval, jsme v tom pravidelném webináři, takže jsem vlastně od minulého úterý neudělal žádný obchod až do dneška. Je to v tomto směru teďko z začátku naschvál, aby jsme nějakým způsobem mohli společnými silami i v tom vývoji, v tom, nebo s tou prací toho AOS a vývoji toho AOS se pohybovat stejnými klučky. Navážu na ten minulý webinář, kdy jsme se bavili o tom, já si teda s dovolením už to tady zapnu, protože máme 9.37, což klasicky vlastně už pro mě je obchodní den a vidíme, že dneska ta volatilita tam docela zajímavá už nějaká je. Abych se tomu vrátil. Minulý webinář jsme vlastně probrali společně nějaký, řekněme, základní vložení, dávat si pozor na to v rámci toho přechodu mezi demem a reálným účtem. Když vstupujete do toho reálného účtu. Já mám aktuálně nastavené pozice na 0,01, i když mám půl milionový účet. Je to z toho důvodu, že jsem stále v tom přerodu, nebo respektive vy jste v nějakém přerodu, já
tady ten iOS mám už ověřený, ale tím, že děláme tady ty pravidelné webináře, tak jsem chtěl využít tuhle tu příležitost a i ten krůček po krůčku, aby to pro vás nebyl skok, abyste mohli nějakým způsobem vidět a ověřit si, že ty věci fungují tak, jak mají. Takže jsem stále nezvětšil tu pozici z té základní pozice 0,01, což vidíme tady. A dneska jsem si vlastně chtěl právě nějakým způsobem, protože v tom minulém webináři, v minulý úterý, se nám nepovedlo moc obchodů. Udělali jsme si 2-3 obchody, jestli se nepletu, a poslední byl ztrátový, takže jsme měli ztrátu nějakých, jestli se nepletu, minus 41 korun. Teďko aktuálně už tam máme zisk 176, s tím, že poslední obchod byl za minus 86 korun. Což samozřejmě můžete vidět i v tomto panelu, který tady mám. Já jsem se s dovolením oproti minulému webináři přejmenoval vlastně ten styl, který teď tady vidíme. Zároveň můžeme vidět, že pár má relativně i při tom openu toho DAXu velmi kvalitní spread. Máme tady pevný spread 9, což se hodí a proto právě skalpování za mě je to velmi vhodný partner. Počkáme si teda na uzavření další svíčky, jestli nějakým způsobem všechno je v pořádku a já potom, co jsem zapnul automatické obchodování v MT4 tady nahoře, čímž definuji, jestli vůbec na všech těch grafech se něco bude dít nebo nebude, se nám otevře další pozice. Mezitím se zatím teda podívám na případně vaše dotazy. Vidím, že tady zatím nikdo nepíšete, určitě pište, rád případně se tomu budu věnovat. Zároveň se poté pověnujeme i dalším trhům, ať to není vlastně jenom o tom DAXu, stále dokola, případně o tom skalpování. Mezitím, teď si počkám vteřinku, musím dát pozor. Tak, otevřela se nám pozice, vše je v pořádku a můžeme vlastně pokračovat dál. Vidíme, že se mi otevřela pozice na short, v podstatě jdeme si k tomu low. Tyto svíčky, které tady vidíte, tento typ grafu, je takzvaný renkograf, kde vidíme tady klasickou 15-minutovku, klasický svíčkový graf. Mám tady vlastně vykreslenou nějakou zónu rangeovou, která je spíše teda se vidět na nějaký H1, M30, co jsme si v minulých webinářích vykreslovali. Vrátím to teda tady dále, ať bychom to viděli. A zatím teda jsme v otevřené ztrátě, počkáme si. Ta volatilita tam byla od těch předpůl, ku podivu předpůl, to je novinka relativně. Takže vlastně mám tam aktuálně první stop loss, nebo mám tam za sebou dneska ten poslední obchod byl stop loss a teďka otevírám novou pozici pro to, aby se opravil a posunul někam dál. Uvidíme, jestli od toho příštího týdne už případně si začnu zvedat pozice, tak aby se to vůbec vyplatilo vůči tomu účtu půl milionu korun. Teď si tady dovolím v rámci zpráv z trhu, co se stalo minulý týden a tento týden a co byste určitě měli vidět, o co byste neměli přijít. Nech se mi to, pokud to nezakřeknu, zavřená target profitu. Cena pšenice na trzích klesá, je blízko hodnot před válkou na Ukrajině, což je samozřejmě velmi, vlastně dá se říct, pozitivní fakt, ale na druhou stranu je to, na tom trhu je znát strach z té budoucí recese, nebo z té recese, která se vlastně kolem nás michotí a nějakým způsobem se dá říct, že ty trhy to stále nepřijali, že jsme v takovém průseru, jakým jsme, protože se o tom nemluví stále mediálně. Na druhou stranu ty trhy v rámci těch jako fondů a tak dále o tom moc dobře vědí a samozřejmě ta panika na tom trhu už je relativně výrazná. Máme tady za sebou první target profit v tomhletom webináři. Cena ropy klesá kvůli očekávání slabší poptávky na silném dolaru, což v podstatě je na základě toho, co dělá Fed, je to výsledkem toho, že pokud vám bude posilovat dolar, tak eurodolar, britská libra, ropa, zlato, stříbro, všechno, co je kotovaných dolarů, tak samozřejmě bude klesat. Ještě jednou zopakuju, tento týden, jestli se nepletu, ve středu nebo ve čtvrtek, teď mi to úplně vypadlo z hlavy, tak tam máme zasedání Fedu a můžeme očekávat navyšování úrokových sazeb. Předpoklad byl 50 bodů, ale potom, co stalo minulý týden, tak ten předpoklad si osobně myslím, že je spíš optimistický a že to bude ještě víc a mohlo by to tím pádem na tom trhu opět vyvolat velkou volatilitu, velký problémy a ty trhy se můžou opět zbláznit a zase letět dolů, tak jak jsme viděli minulý týden. Siemens Energy se vrací do hlavního indexu frankfurtské burzy, což je mimochodem DAX, který právě sledujete a jde tam místo akciového titulu HelloFresh, což je taková zajímavost, protože vlastně ten Siemens Energy byl vyhozen
při přerodu z DAX 30 na DAX 40 a vrací se nám do toho samozřejmě, co si budeme povídat, Siemens Energy právě funguje na základě dodávek energie a tak dále, jestli se nepletu, byl i u Nord Stream 1, takže v tomto směru sama si očekává, je to docela důležitý tah právě před nějakou tou energetickou krizí. Co týče Bitcoinu a kryptoměn, jsme na nejnižších úrovních od roku 2020. Hodně se teďko na sociálních sítích a na světě se mluví o tom, že vlastně krypto vše dead opět, a zároveň se vlastně mluví o tom, že těžaři jako takový mají relativně problémy, aby byli vůbec ziskoví v rámci cen energie a tak dále a nákladů, tak vlastně se neví, co mají těžit. Takže v tomhle směru relativně zažíváme velký problém a uvidíme, jak se s tím těžaři, investoři, tradeři uperou a co se vlastně na tom kryptosvětě stane. Jestli se vzpomenete a ty, co mě znají a ty, co sledují, případně si můžete podívat na záznamy webinářů na YouTube, tak já jsem vždycky, co týče krypta, byl velmi pesimistický a snažil jsem se tomu co nejvíce vyhnout. Jednou nebo dvakrát jsem možná na nějaké webináři mluvil, případně, že bych si vytvořil pozici ručně, takovou třešničku na dotě, jsem tomu vždycky říkal, ale to se nepovedlo, protože ten trh vlastně ani nedošel na ty cenové hladiny, které tam byly. A dneska, i když tam na těch cenových hladinách je, tak už to pro mě není zajímavá situace a s ohledem na to, co se na tom trhu děje, tak do toho se mi vůbec nechce jít. To si ale povíme za chvilku případně v grafech. Tak, vidíme, že ta volatilita nebo ta dynamika na tom trhu oproti tomu openu od těch 10, kdy jsem se tady s dovolením udělal těch pár 4 obchodů a teďko vlastně od návratu 10.23 a teďko máme průrazu k tomu range včerejšího večera, tak relativně pomaličku se tam šineme. Za mě, pokud dostanu target profit, máme 9.45 už, tak už budu pomaličku přemýšlet, jestli třeba to pro dnešek nezavřu. Jak vidíme, můj totální profit se zvednul teďko na... Tak, teď nám to tam chviličku zatrvalo. Můj totální profit se právě zvednul na 392 korun za dnešek, protože v minulé úterý jsem měl ztrátu těch 42 korun. Znovu opakuju, teď se nám tam ta dynamika trošku ukázala. Tak ještě sečkáme. Znovu opakuju, vidíme, že jsem vydělal nějakých 0,08%. Za mě mám to na pozicích 0,01, což jsou opravdu ty nejmenší pozice. Vůči takovýhlemu hodnotě účtuje to samozřejmě sotva na kafe, ale pro ten začátek, pro to používání TAOSA v těch prvních krokách doporučuju a důrazně na vás apeluju, abyste se právě snažili tohleto dodržovat. Z toho důvodu, že můžete se zmýlit v nastavení, může tam nějakým způsobem dojít k nějakému erroru, špatný prostě cokoliv, u nějakých brokerů dokonce dostanete úplně jiný feed, to znamená ty data oproti demo účtu a oproti reálnému účtu, což u pár pro trading je v pořádku, ale u jiných brokerů to tak nemusí být. A najednou ta výkonnost se vám může totálně selhat. Myslím, že minule v komentářích mi tady psali naši zákazníci, případně budoucí zákazníci právě o tom, že si tuhle tu situaci zažili a že to nebylo vůbec pozitivní a že právě místo zisku tak hned spadne do nějakých několika procentních drawdownů. A proto tohle to děláme. Proto vlastně děláme to, že i když mám připravený kapitál, i když jdu na ostrém účtu, tak stejně jdu s tou minimální pozicí. Pro mě je to druhý tradingový den tady na tom účtu v rámci tady té strategie, v rámci tady toho AOS, za tady těch podmínek, za tady toho, na tomto účtu. A proto vám chci ukázat, že je důležitý opravdu vydržet po té psychologické stránce a opravdu si to ze začátku všechno zkontrolovat, jestli to funguje tak, jak má. Tak, máme za sebou 3 targety, relativně čistý. Docela si myslím, že to jde. Už tam máme profit 446. Ještě chvilku počkáme, ale pokud nám tady přijde stop loss a byli bychom nějakým návratu nahoru, tak případně u druhého stop lossu už bych to dneska vypnul, protože se nám blíží přece jenom ten čas toho konce. Poslední zpráva, která je velmi nepříjemná, co týče trhu a zpráv z trhu, tak Libra je nejníže za posledních 37 let. Což samozřejmě je velký důkaz toho, co se děje a že krize, recese, problémy celosvětové ekonomiky jsou a není to dobrý na tom trhu. Takže opravdu za mě, pokud jste swingový obchodník, pokud jste obchodník, který vyhledává pozice z dlouhodobého úhlu pohledu, tak velmi opatrně, ano, máte právě dneska dobu, kdy
můžete budovat od začátku nějaké pozice, na druhou stranu, tady se mi stal stop loss, počkáme, jestli bude, odejdeme z toho range, který vysloveně se nám tady opakuje v této zóně, vykreslíme si to. A uvidíme, kam to půjde dál. Vrátím se tomu, co jsem říkal. Opravdu pozor na to, respektive my jste teď v okamžiku, kdy samozřejmě vyplatí se od teďka budovat nějaké pozice, ať to jsou indexy, ať to jsou akcie, ať to jsou třeba měnové páry, ať je to cokoliv. Ale musíte počítat s obrovským budgetem. Musíte počítat, opravdu si to správně spočítat, protože ty ztráty můžou být nejenom jednotky procent, ale i desítky v rámci toho budování těch pozic. A v tomhle směru mluví se teď o spoustu lidech, kteří vydělali spoustu peněz právě v takovémhle období. Na druhou stranu spoustu, nebo 99 oproti ním v tomto období právě prodělala. Protože ten trh nemá teď žádný pravidla, tak jak bychom tomu mohli v minulosti nazývat. Spoustu traderů, kteří obchodovali podle nějakých pravidel, tak aktuálně zažívají dost velký problematiky, když se neukážou přizpůsobit. Ty pravidla najednou selhávají, najednou to není tak, řekl bych, v úzovkách jednoduchý, tak jak třeba v minulosti. A je strašně důležité se přizpůsobit, dávat si pozor na to, že teď prostě ta situace na tom trhu, to, o čem se mluvíme, tak je vlastně fundament, ten sentiment, tak je velmi rychle se měnící, a zároveň spíš negativní a ještě to nějakou dobu potrvá. Takže v tomhle směru opravdu velmi, velmi opatrně na trhu. Tak, pojďme se tady podívat, teď se nám to tady trošku uklidně, máme 2.49, za mě se možná už asi pobavíme o tom, že to vypnu, ještě tomu ale dám pár minutek. Pojďme se teda podívat na vaše komentáře, vaše dotazy. Takže vidím tady od Vladimíra. Není to riskantní otevírat short do supportu. To byl support, který jsme vykreslovali úplně jiný. To v rámci tohohle toho dne asi nemá úplně význam. Na druhou stranu ta strategie, tak jak já obchoduju, tak s tímhle tím rizikem počítá. Ve smyslu toho, že umím si, nebo ta strategie, ten automat relativně umí nacházet range, umí z nich relativně vycházet. Samozřejmě ta metodika, kterou tady používám, určitě se podívejte na záznam webináře, kde mluvím o volatilitě a další webinář, který kde mluvím o nějakém money managementu a práci s pozicemi. Takže i tohle to tady se velmi, velmi aktivně používá a je to připravený na to, že tu budoucí pozici je to schopný nějakým způsobem vrátit k tomu, aby ten přímka, ten gain, ten ziskový gain byl rostoucí. Mohli byste víc popsat, jak funguje tento AOS? Se ptá Květoslav. Květoslave, určitě sledujte tyhle ty pravidelné webináře, já se k tomu postupně budu vracet, je to o tom, že nabíráme teďko spoustu sledujících, vím, že vás je tady hodně, co můžu ale v tenhle ten okamžik určitě doporučit, toto AOS je založený na volatilitě, jak jsem právě před chvilkou mluvil, existuje záznam webináře, kde mluvím o volatilitě a to je základní pilířem tohoto AOS, samozřejmě tam potom spoustu dalších podmínek, vstupů, know-how a nastavení, který pracují s tou principem nebo pracují s tou myšlenkou a na základě toho se ty pozice vyvíjí. Tomáš mi tady komentuje, že FET je ve středu, děkuju, já jsem si to myslel, nebyl jsem super jistý. Teď jde mi si pan Vít nebo pan Jan, omlouvám se. Je to velmi zajímavé, jsou tu AOS, které tu prezentujete někde dostupné. Pokud byste měli zájem o tady toho robota, velmi dobrý dotaz, děkuji, napište mi určitě na můj e-mail, který jednak byl v tom chatu, jednak jste ho viděli v tom print screenu, ještě ukážu, je to www.purple-training.com a velmi rád vám pošlu odkaz na tohoto robota. Ono u těch AOS je strašně důležitý si uvědomit jednu věc, že když vezmete jenom robota, který hodíte do trhu, tak vám nebude fungovat. Vždycky jde o ten servis, jde o to vlastně, že tam jsou nějaké myšlenky, které jsou zatím, proto ten robot byl vzniknut. Takže je potřeba nejdříve pochopit vlastně vůbec principy, řekněme nějakou metodiku té strategie, jestli by vám to vůbec sedělo a pak správně, řekněme, aplikovat do toho trhu a využívat právě té myšlenky. Jak vidíme, mě se tady zasekla nějakým způsobem volatilita, nemáme tady žádnou dynamiku, robot mi neobchoduje a celý, jak jsem říkal, je to o té volatilitě nebo založený na té volatilitě. Takže teď si tady vyčkáme.
Máme 9.52 a já upozorňuji všechny z vás, kteří už používáte tohoto robota, jste teď na trzích na DAXu, využíváte přesně tenhle model, tyhle strategie, máte k tomu ty informace, ty, které jste získali v tom odkazu, který případně vám můžu samozřejmě poslat do mailiku, tak za mě tohleto obchodování pro dnešek pomaličku budeme ukončovat. Já si dovolím do toho riziku být, ale pro ty z vás, který to riziko úplně nedobře snášíte, už si to vypněte. Je jenom taková vložka. Můžu vysvětlit, poprosím vysvětlení strategie Jára. Díky, Jaroslave. V podstatě jsem na to odpovídal před chvíličkou kolegovi. Za mě strategie je založena na volatilitě, to znamená, já znám nějaká data, počítal jsem si nějaká data, klasický CTRLF grafu, spočítám si volatilitu, na základě toho mám z nějaký poznatky v rámci průměrné volatility, potom počítám extrémy, to znamená, když je tam pozitivní fundament, tam opravdu nějaký extrém a ten trh nám prostě letí nějakým směrem, tak i takové hodnoty jsou pro mě důležité. Další poznatek je potom, když je třeba bank holiday, jako třeba jsme měli včera na britský libře a tak dále, tak zase znát ty minimální pohyby na tom mezibankovním světě. To znamená, že ten trh vlastně i tak může nějakým způsobem něco dělat, případně se tomu vyhnout. I to je důležité znát. A na základě toho já si potom počítám, že chci být v trhu tolik a tolik času, jestli to je intraday, swing, scalp, hodinka, scalp, intraday, 4 hodiny například, nebo 6 hodin, 8, podle toho, co to je a jaký podkladový aktivum to je a jak dobře to znáte. A na základě toho vlastně definuji i target profit, i stop lossy. A na základě toho vlastně potom už i to AOS umí správně spočítat money management, umí nějakým způsobem správně reagovat na ten trh a umí nějakým způsobem správně využívat potenciál té dynamiky. Tak, za mě se ta situace mi tady moc nelíbí, protože ten průraz není nějak dynamický, je to taková jako tlačenice a když se podívám na ten včerejšek, tak vlastně to vypadá, že se vracíme oproti tomuhle tomu rostoucímu trendu, který tady byl včera při Open Ameriky, takže tu máme lehkou korekci na Evropě, která moc se mi to nelíbí, já bych si myslel, že spíš v odpoledních hodinách to bude pokračovat možná nahoru, že vrátíme tu korekci a vlastně si můžeme tady vykreslovat takovouhle, pokud bychom chtěli pokračovat v tom včerejším trendu, tak za mě vlastně tato špice je aktuální dnešní rezistence, pokud se mi to povede vykreslit správně, což pro mě znamená, že teď jsme dole a já to obchodování uzavřu. Je 9.52, pro ty z vás, který jste to ještě neudělali, zavřete obchodování. A je to z toho důvodu, že vlastně ty korekci úplně nevěřím. A zase je to podložený právě nějakou matematikou, konkrétně tou volatilitou. Pokud vidím, že jsme se od včerejšího večera při té Americe bavili o nějakých 303 bodech směrem nahoru a teďko tady máme od toho high pokles 125, když bych to vzal úplně, jak je to 130, tak jsem plus minus na nějakých 30%, jsem plus minus na nějak kolem 30 až mezi 50%, což v podstatě je korekce a definice korekcí. Takže v tomhle směru za mě já bych to cítil spíš směrem nahoru. Na druhou stranu ten čas mě tlačí, je 9.56, ta volatilita potom openu té Evropy se tam relativně může teďko vytratit. Může to čekat na nějaký fundamenty, jestli se nepletu, dneska tam nejsou, jsou tam až odpoledne, takže ten trh se může vracet teďko směrem zpátky do té zóny. Samozřejmě, můžete to udělat tady, ale bude se nějak trošičku vracet a pro mě už to bude pravděpodobně v čase, kdy v tom už nechci bejt, takže za mě 306 korunek celkově, dnešní zisk nějakej, nebo i s tím předchozím webinářem, kde jsem byl ve ztrátě 41 korun, tak 306 korun. Kdybych dělal desetiny, je to 3000 korun. Za mě v podstatě příjemný zisk a nemá smysl být hamižný a pokračovat v tom. Pojďme teda na další dotaz. Ptá se mě Barbora, jaké je nastavení ztráta na jeden obchod? Vidím jenom profit 0,09% jeden obchod. Myslíte nominální hodnotu stop lossu nebo myslíte ztrátu v rámci něčeho jiného? Poprosím, když tak Barbaro, mi to ještě zkuste rozepsat. To nastavení na DAX máte podle Discordu, DAX Scalp. Ano, jestli se nepletu, tak je to klasika, Renko je svíčka 10.
Ty svíčky jsou nějaké range bary, nejsou to klasické svíčky MT4. Barbaro, MT4 vlastně, jak jsem vysvětlil na začátku, nebo před x minutama, tohleto nejsou klasické candle svíčky na DAXu, kde vidíme vlastně tohleto, jsou to takzvané Renko svíčky. Renko. A ještě se nás tady ptá Tomáš, Renko bar. Přesně tak. Děkuju Tomáši za odpověď. A Barbaro, ztráta na jeden obchod, ono to není na jeden obchod, ono je to na celou sekvenci obchodu, ještě bych teda doplnil ve smyslu toho, že nemám ztrátu, 0,09 byl celý zisk, co psala, takže vlastně jsem měl nějaký 0,3 na jednu pozici, ale celkově bych to měl kolem, jestli se nepletu, 0,3 nebo něco takového, což je furt relativně na krovém účtu relativně malý, takže já se můžu dostat třeba na denní ztrátu třeba kolem procenta nebo 3. Já na svých účtech používám třeba riziko i 10% na některých těch strategiích. Je to extrémně rizikové, nikomu to nedoporučuji a opravdu byste měli případně velmi opatrně. Barbara se ptá, jestli Renko bar, to se tam vkládá stejně jako indikátory. Ono záleží, máte Renko grafy, které můžou fungovat jako ISO, nebo jako skript, nebo jako indikátor. Takže v tomhle směru opravdu jde o to, abyste vkládala správný soubor do správné složky a podle toho i správně nahrávala. Renko bary máte z OVO nebo máte jiný typ? Já je mám konkrétně z OVO, ale co se týče jiného typu, tak když se podíváte na stránky, teď mi to vypadlo z hlavy, každopádně, když mi napíšete, pošlu vám odkaz. Dneska ráno jsem skoro okolností na základě dotazů ze včerejšího webináře Jardy z obchodování na Nasdaqu. Ptali se mě klienti na to, kde získají Renko a Range Bary. To jsou dva typy, Renko a Range Bar. Renko je bez ocásku, když to řeknu, a Range je s ocáskem. To znamená, že pokud se mi to povede, zkusím se tady nakreslit. Vlastně Range Bar by dělal, nepovede. Chtěl jsem jenom malinkatou čáru. Představme si, že Range Bar by byl v podstatě takhle s knotem. Tenhle ten sporek neřešme a Range Bar by byl takhle s knotem, ale byl by jenom do 3/4 té předchozí svíčky, jo? Nebyl by takhle vykreslený, to se mi úplně nepovedlo, ale to je vlastně rozdíl mezi Renko a Range Barem, což ale pro to AOS už může být problematika a to AOS je tady to založení na Renko barech. Je to z toho důvodu, že pokud byste tam měli jiný price, tak vlastně už by se jinak počítala ta volatilita a už by to mělo dopad. Takže na to pozor. A co se týče toho indikátoru, říká, napište mi do mailiku, pošlu vám případně odkaz. Vím, že existuje stránka, kde jsou zdarma a zároveň jich případně spoustu můžete, ale tam budou asi už placený, najít na nql4.com, což je v podstatě hlavní fórum pro MetaTrader 4. Tomáš se mi ptá ještě na Renko bar, používám StrangeView, je tam placená vlastnost ve verzi Pro. Já, jestli se nepletu, na TradingView je to dokonce zdarma na určitý grafy, na určitý velikosti, ale není to na všechno. Zároveň na TradingView předpokládám, asi nebudete moci obchodovat AOSO, který je definovaný pro MT4, nebo respektive vím, že to asi nepůjde. Tak, vidíme, že já jsem teda vypnul to automatické obchodování, vidíme, že tady nějakým způsobem by pravděpodobně došlo k opnuté pozici, ale ten trh máme 10.01, opět za 5 minut jsme v podstatě neudělali skoro žádný pohyb, bavíme se tady o nějakých 10 bodech, což pro mě znamená, že ta dynamika tam pro teď vlastně nějakým způsobem odchází. A já si myslím, že pokud teda nemáte k tomuhle tomu nějaké další dotazy, můžeme se vrhnout na to, co se nám vlastně na těch trzích děje. Pojďme se teda podívat teďko na DAX jako takovej. Tady, jak jsme si v minulosti vykreslovali, tak vidíme, jsme v podstatě v tom spodním supportu. Zakmitáváme tady. Já jsem tady vykresloval tenkrát si zónu, kde jsem právě říkal, že tady je velký chlum těch svíček. Nemá úplně za mě význam pro vás intradenní obchodníky nebo případně swingové obchodníky v této zóně být. Pro vás bude zajímavý, až to bude odcházet, buď to směrem nahoru nebo směrem dolů. Samozřejmě pro nějaké budování pozic, pokud používáte budování pozic, to znamená, že neděláte jeden obchod, děláte jich víc,
v různých velikostech a je to vlastně jeden celek, tak jak to třeba já používám v tom robotovi, kdy dělám jeden obchod, zavře se mi, podle toho si mi otevře druhý a tak dále a tak dále a pracuji s tím plánem těch pozic, tak samozřejmě ano, ta zóna pro vás je zajímavá, ale pro ty z vás, kteří teď děláte jeden obchod a dostanete target nebo stoprost, tady opravdu velmi opatrně, nemá to úplně význam. Co se týče eurodolaru, v podstatě jsme se dostali do strašného range a já si dále s dovolením to vykreslím. Za mě, pokud obchodujete euro, vy, co používáte třeba tohleto AOSO, stop, zastavit, čekat, ať to tady z té zóny nějakým způsobem odejde. Ten range je relativně velký, pokud se budeme bavit o scalpingu, tam budete asi v pohodě, pokud se budeme bavit o intraday nebo swingu, tak asi víte, že i poslední 5 dní pracovních vám to vlastně neotevřilo ani žádnou pozici a je to relativně mrtvý. Britská libra, jak jsem říkal, včera byl Bank of Holiday, takže až teprve dneska máme nějaký open pořádný, i když tam vlastně včera samozřejmě při Americe se to hejbalo, ale vidíme, že jsme opravdu nízko, což samozřejmě i na tom euru. Teď jsme lehce nad paritou, ale ukázka té parity, že jsme ji několikrát atakovali, několikrát jsme se v podstatě dostávali dolů, neumíme se dostat nahoru, budeme se kolem té parity motat ještě dál a je otázka samozřejmě zase při tom zasedání Fedu. Plůván na eurodolaru určitě bude, takže bude se na co těšit. Nasdaq, tak jak jsme se bavili v podstatě o tom, co se děje ve světě, opět měli jsme tady nějakou sice pozitivní náladičku na tom Nasdaqu, já teda tady si jenom tak vykreslím nějaký trendík, nějaký kanál, který je nahoru. Co z toho intradenního úhlu pohledu, tady vlastně v těchto těch místech se nám ten kanál porušil a jasně jsme nastolili sestupný kanál, sestupný trend, takže v tomhle směru bych teď držel hlavně spíš nějakých shortových pozic. To, co nám tady ukázal ten Fed, což jestli se nepletu právě z toho minulého týdne, to je tadyhle ta svíčka, tak to v podstatě bylo velmi bolavé pro spoustu traderů. Nikdo tohleto nečekal, že vyjdou vlastně čísla, který tu pozitivní náladu toho Fedu, to, že to prostě zvládají recesi, krizi, nebo jak tomu říkají, nebo neříkají, tak tady můžeme vidět, že se jim to úplně nepovedlo, protože vlastně ty čísla naopak byly horší v rámci těho měsíčního reportu a ukázalo to, že to vlastně nezafungovalo. Tím pádem docházíme do toho bodu, že pravděpodobně budou muset zvednout ty úrokové sazby. Když se podíváme na S&Pčko, tady vidíme stagnaci, tohle je ta týdenní graf, D1, zase jsme spíše směrem dolů. Je to vlastně, dá se říct, kdybych tam dal H4, tak tady vidíme, je to úplně stejný jako ten Nasdaq, takže je to plný fundament, nemá to v pouzovkách co dočinění s těma akciema, je to jenom kvůli tomu, že dolar jako takovej je kotován, nebo ty akce jsou kotovány tomu dolaru, ty indexy jsou kotovány tomu dolaru a tohle to přesně dělá. Tady máme týdenní graf ještě toho DAXu, kde zase můžeme si ukázat, jsme v tom supportu, jsme v té hraně, jednou jsme ji vyzkoušeli, po druhý, zatím je to ten sestupný kanál, na druhou stranu za mě se tady zavírají ty nůžky a opravdu bych spíše počkal právě na to, až to prorazí někam směrem nahoru, nebo to prorazí někam směrem dolů a v této modré zóně spíš asi nebýt. Pojďme se podívat na zlato. Já jsem už o tom několikrát mluvil o zlatě, že tohle to je zóna, která je nevyspytatelná, je to taková jako rangeová zóna, ale co se týče té ceny, prostřelili jsme v podstatě ten spodní support, ale pozor na takzvanou fake svíčku, kdy můžeme vidět, že cena je 1671 a spíše to bylo teď směrem dolů. A to znamená, že ten dolar zase, zasedání Fedu, kotlace k dolaru. Bude to zajímavé, já jsem zvědavý, jestli se po hodně dlouhé době podíváme na cenu třeba 1600 na zlatě nebo něco takového. Pro investory, pro ty z vás, který nakupujete fyzický zlato, pro ty z vás, nemyslím nějaký mince nebo něco takového, myslím opravdu slitky investičního zlata a tak dále, děláte to 10 let, tak vy prostě vemte veškerý kapitalismus, který máte, veškerý kapitál a velmi pomalu, velmi opatrně, je to stejné, jako kdybyste investovali do těch akcí, budujete si tu pozici, tak budujte si tu pozici na těch cenách nižších. Zase, samozřejmě děláte to za toho předpokladu, kdy už do toho investujete 10 let, tak si nebudete tu průměrnou cenu teďko z toho high zase ředit jako tou nižší, že jo? Budete se snažit v té nižší, právě tam dávat tu větší kapitalizaci, abyste právě
ten hype potom, který může jednou přijít za 3-5, až skončí nějakým způsobem krize, přitom jsou to periodické věci, tak se můžete dostat jako velmi rychle do nějakého zhodnocení toho kapitálu, ať je to pro děti, vnuky, vnoučata a tak dále. Za mě prostě, jak říkám, přichází ta negativní část na tom trhu, to negativní období, kdy nebudou peníze dostatečně mít dostatečnou hodnotu a oproti dolaru zatím. A v tomhletom směru samozřejmě já nechci používat slovo krize, protože nikdo o tom tak nemluví, já jsem takový jako jediný pesimista, zase nechci, abych byl jenom pesimista, ale pokud se bavíme o tom, že prostě je ta krize, tak to zlato tady krásně naznačuje prostě to, že vyplatí se nějakým způsobem o něm přemýšlet a začít se třeba budovat ty pozice. Sám to tady ještě nedělám, přiznám se, ani to asi dělat nebudu, protože můj kapitál jde teďko do, nebo výrazná část kapitálu jde teďko někam bokem, ale to je v rámci nějakého vývoje každého z nás a v rámci životní situace. Tak, co se týče stříbra, vlastně stejná ukázka jako na tom zlatě. Vidíme, že jsme švihli dolů, ochutnali jsme tu cenu těch 18 rovných, trošičku fejkovou svíčkou a zvrátili jsme se nahoru. Tady prostě je ukázka toho, že ten trh už vlastně čeká na tu středu. Jak na tom zlatě, tak na tom stříbře. Co se stane? To samý ropa. Vykreslovali jsme si v minulosti tady ten support, dokreslovali jsme si zouletou linií, máme ten sestupný trend, ochutnali jsme, vrátili jsme se korekce, ale motáme se kolem toho dole. Za mě i ta ropa teoreticky můžeme vidět, pokud samozřejmě z východu nepřijdou nějaké zprávy, tak můžeme relativně rychle vidět, že ten dolar to stáhne k zemi. Euro.cz, tady můžeme vidět, že v podstatě jdeme doprava, v tomhle směru, v tom dlouhodobém sestupném trendu, nic nového, žádný novinky. Dolarový index, naopak si můžeme ukázat, že jsme nejvejš a budeme ještě vejš. Tady, jestli se nepletu, bude to zasedání toho Fedu, toho výskoku nahoru. Jsme na notě 109. Když bychom se na to podívali historicky déle, bohužel nám to tady nejde, ale doporučuji, mrkněte na TradingView a podívejte se na dolarový index. Historicky třeba za posledních 40 let, pokud tam ty data budou. A zjistíte, že tohle to není poprvé. Tohle to vůbec není poprvé, kdy máme dolarový index za 109. Všechno je v periodě, všechno se opakuje. USDPI, tohle to je velmi zajímavá situace za mě, na kterou jsem upozoroval nebo poukazoval ten minulý týden. To byla taková třešnička na hrotě, si myslím. A je otázka dvou bíjících se fundamentů. Jednak, co udělá dolar, a jedna, co udělá Japonsko, respektive Japonská národní banka, ve smyslu toho, jakým způsobem se oni budou srovnávat s tím, že importu teďko nepřejí, export je strašně prostě jako teďko šílený pro ně a samozřejmě tlačí právě cena ropy. Za mě tohle je hrozně zajímavá cena. Já jsem tady vykreslil tohleto modrou zónu, kde bych samozřejmě pokračoval. Vidíme, že teď tady jdeme doprava a opravdu jakoby vládne ta síla spíš z té Ameriky, z toho západu. Tady máme nějaký support a já jsem sám zvědavý, jestli ten trh ještě půjde vejš, anebo půjde dolů. Za mě bych si přesně budoval ty pozice tím směrem. Přijdu nahoru, pokud to nebude nějaký fake síčka a tak dále. Velmi opatrně. To riziko toho jít nahoru tam je podle mě silnější, že to může být do stop lossu. Takže mít zase nějaký plán, v momentě dostanete stop loss třeba nákupní pozice, mít plán prostě, co s tím uděláte, když to půjde zpátky do toho range, nebo nějakým způsobem prostě mít plán. Což vždycky jste měli mít plán. Ale za mě ten shortík jednoho krásného dne, což nikdo neví, jestli to bude za rok, za dva, to nikdo neví, ale už teď o něm můžeme mluvit a spekulovat. Ten short prostě, až se budeme vracet do normálu, jestli se to někdy vůbec povede, jestli se někdy stane, tak tady je obrovský potenciál a to budování té pozice tam může být velmi zajímavý a myslím si, že se v tom právě bude snažit angažovat spoustu fondů, spoustu nějakých hedge fondů a tak dále, který do toho budou tlačit. Jo. Když se podíváme ten týdenní graf, tak tady vidíme stále teda ten rostoucí trend, ten kanál není nějak porušený. A tady v podstatě je obrovský prostor na to, aby to ještě furt jako rostlo na tom týdenním. Ale to je otázka fundamentu, kde během jedné svíčky se všechno může změnit, takže na to pozor. Kanál NPI, tady vidíme, že
jsme se vrátili mezi support a rezistenci a trošičku se vracíme. Za mě je to nějaká lehká korekce ve smyslu tady toho šíleného trendu, což právě zapříčinilo LPI. A uvidíme, uvidíme. Za mě stejná situace, taky určitě bych hlídal a sledoval. Euro LPI, jak z učebnice stejný. Euro Kanaďan, tak tady jsme prostřelili vlastně tu vykreslenou zónu, kterou máme, kde jsme se právě bavili o tom, že nemít tady pozice, ale máme tady tyhle ty dvě červené linie, které nám říkají, že tohle je to pásmo, kde ten trh nějakým způsobem se historicky pohyboval a ten short tady na té hraně, pokud jste ho tam někdo měl, tak vám musel krásně vidět. Já se přiznám, já takovýhle věci neobchoduju. Je to spíš toho důvodu, že u toho tradingu, když jsem, tak já mám rád rychlý obchody v rámci časový jako období, tak jak jsme si ukázali ten dát, vezmu si prostě během hodinky to, co chci a odcházím. Jo. A tohle to jsou pozice, které člověk musí vysedávat, je u toho dlouho, kontroluje to, je tam větší tlak na tu psychologii a tak dále. To není úplně asi pro každýho a pokud teda jste to někdo stihnul, tak klobouček dolů. A doufám, že vás to nestalo úplně nervy, protože tady ty zákmity směrem nahoru, to muselo stát za to. A myslím si, že spoustu lidí, kteří by vám říkali něco o, že musí být RR 1:1, že musíte používat break even a tak dále, tak tady byli vyškolení. Tady je to krásně vidět, tady v té modré zóně. Uděláte short, úplně jako z učebnice, budete dolů, tak se vám tam vrátí, tam máte už break even za nulu a jste znovu venku. Jo. Zase. Takže takhle jednoduchý to obchodování opravdu není a byť to vypadá takhle zpětně, když jsem jakoby po bitvě je každý generál, takhle zpětně to vypadá velmi pěkně, tak za mě tam situace tam musela být dost složitá. A naschvál mi napište do komentářů, jestli jste někdo toho euro s Kanaďanem obchodovali, případně jak a jestli tam měli nějaký problémy. Jestli právě třeba ten break-even vám tam zahráli, jestli jste tam třeba používali negativní RR nebo pozitivní RR a případně proč. Hodně mě to zajímá a i pro ty z vás, který případně uvidíte záznam na YouTube, určitě mi to tam napište, případně se na to zpětně podívám. Fakt mě tohle to zajímá. Tak, co se týče Australan, Novozelandian, jsme na rezistenci, máme tady náznak toho průrazu. Tady se nám opravdu chystá pozice, která bude velmi zajímavá. Byl bych tady opatrný na tady těch několik hran tady, co máme vlevo. Teď jsem na týdenním grafu, takže pro vás, pro intradenní H4-kaře, bacha, tohle to ještě není výhra, že jsme to projeli, ale byl bych velmi opatrný a ten obchod může být velmi zajímavý a ten FED tomu opět může pomoct. Byť se to nezdá, tak tomu může zase velmi výrazně pomoct. Takže tolik asi k tomu, co aktuálně máme na trhu. Pokud máte dotazy k něčemu konkrétnímu, ať to jsou akce, Bitcoin, cokoliv, napište mi to do chatu, klidně na to můžeme ještě podívat, ještě máme pár minut čas a rád vám odpovím. Tak, Barbara mi píše, že snaží se lépe chápat těm robotům, ale stále tomu moc nerozumím, případně mi to jako nějaký black box, neumím si to představit, co se uvnitř děje. Tam se děje tolik procesů a tolik podmínek, že bychom tady byl asi tak rok, abych to vysvětloval, protože ten vývoj toho robota trval ne 10 minut a ne hodiny, ale tisíce hodin. A já ho používám přes 3 roky a tak, jak vlastně dneska, v jaké podobě dneska a jaké ještě v finální podobě je, protože se tam chystá velký upgrade, tak který shodou okolností tady vlastně trošičku už můžeme vidět. Ale je, vidíte to, nebyl jsem hamižnej a krásně na ten trh zatím teda padá dolů na tom DAXu, ale nevadí, za mě dodržel jsem ty pravidla, které tam mám a jsem s tím v pohodě a v úzovkách bez nějaký rizika, ale krásně to šlo dolů, mohlo se tam krásně obchodovat dál. I to tomu tradingu patří, na to pozor, dodržujte ty pravidla, když obchoduju prostě od třeba 10 do 11 nebo od 10:37, tak to mám já třeba do 11:30, tak za mě to pravidlo, ten náznak toho, že tady prostě ta dynamika nebyla, což tady před chvilkou fakt nebyla, a viděli jsme to, několik minut jsme se tady mrcaseli, tak pro mě to je náznak toho, že tam není dynamika, že tam není volatilita, odejdu. Samozřejmě to, že tam ta volatilita, no, samozřejmě to neznamená, že ta volatilita se tam nedostaví. Jo. Jenom ještě tady doplním na Barboře, tam se děje spoustu věcí, spoustu, a je to právě z té praxe. Je to právě z toho, že člověk má nějakým způsobem vysledovaný ty trhy. Nejenom DAX,
Nasdaq, měny, indexy, akcie, tohle je super věc třeba na akcie, na intradenní obchodování, nebo takový ten scalp intraday, jak jsem naznačoval. Je to super pro swingové obchody, které jsou hodně dlouhodobí. Já to třeba nemám, nebo mý krevní skupině to úplně není, ale dá se to. Pokud jste schopni přizpůsobit se riziku, který z toho samozřejmě plyne, protože ty obchody třeba už jsou prostě, já nevím, 1000 pipů je třeba stop loss, nebo něco takového. A jste schopni to přijmout, jste schopni přijmout nějaký ten business plan těch obchodů, tak v tomhle tom směru krásně prostě se ovládá tam to riziko. Fakt to funguje velmi dobře. A je to vychytaný právě na základě toho, že to je vychytaný toho, co ty trhy dávají. Ne, že já jdu na trhy a nějakým způsobem chci, aby to něco dělalo, ale je to vychytaný z toho, co ty trhy dávají vlastně za inputy zpátky. Jo, to znamená, u toho AOSa jde prostě čistě o tu pravou osu, jde jenom o ten price, o nic jiného. Žádný indikátor, i když tam máte možnost tam vložit indikátor do toho AOSa, který vám má pomoci třeba rozeznávat nějakým způsobem trendy nahoru nebo dolů. Já to třeba nedělám, protože já mám rád právě tu rychlost, takže chci jako pryč, případně z toho, když vidím, že se mi ten trh dostává do nějakého range, tak já chci, aby nějakým způsobem já jsem třeba z toho odkázal, aby z toho byl pryč nebo rychle prostě ven. Jo, na co? Prostě range mi nezajímá. Range znamená, že tam budu sedět 30 minut, 40 minut a vlastně ten trh mi udělá tohle to dvakrát doprava a konečná. Takže já už potřebuji žít svůj život. Chci nějakým způsobem, nevím, utrácet ty peníze, když to jen bude, prostě cokoliv. Takže z toho důvodu já nehledám ten trend úplně tolik, ale jsou lidi, kteří to dělají, použijí třeba ten indikátor a mají krásnou tu praxi v tom, že prostě se vezou jenom v tom trendu, neobchodou prostě proti tomu trendu, jako to, co jim tam říká indikátor. Ale já indikátorům moc nevěřím. Píše se, že seminář ukládá a pak je komplet dostupný na YouTube kanále Purple. Nebo je potřeba o celý záznam požádat individuálně. Doufám, říkám správně jméno. Víte, v momentě, kdy jste tady na tom webináři, jste přihlášený, jste jako tady, tak vám to přijde do follow-up e-mailu, kde dostanete celý právě tenhle ten záznam. Tak, jak vlastně tady spolu mluvíme, kromě teda samozřejmě GDPR, ochrany vašich jmen a tak dále, takže uvidíte celý záznam. Jednak bude na YouTube. Pro ty, kteří nebyli přihlášení, kteří nesledují teď live, tak bude na YouTube a musí si o ní požádat. Barbara ještě se mi ptá, jak jsem dělal backtesty vašeho AWS přímo v MT40 Ctrader nebo nějaký další software. Uznám Strategic One, nic víc mě nenapadá. Strategic One to není úplně o backtestech a za mě celou tuto otázku možná trošku přetvořím. Backtesty nemá smysl dělat, nebo takhle. Backtest je dobrý, když řešíte, jestli jste správně napsali kód, nebo jestli máte robota, nebo nějakou automatizaci, nebo poloautomatizaci, jak já tomu já říkám. A je to o tom principu, podmínka, jestli správně dělá to, co má dělat. To je backtest. Vy vlastně se díváte opticky na to, co jste napsali, jestli to tak funguje nebo ne. Ale backtestovat trhy, demo, potřebujete live data, vy potřebujete vědět, že ten princip, který děláte, se vám aktuálně vyvíjí na tom trhu a ty podmínky plní to, co mají plnit aktuálně na tom trhu. Takže jako backtestovat a backtest ani nemáte vlastně správně data. Jo, nemáte tam správný tiky. Máte tam pevný spread, nedokážete tam prostě udělat ten záznam toho, že ten spread se rozletěl, tak jak prostě jsme to viděli na tom Nasdaqu, tady ta svíčka, kterou jsem ukázal, tady prostě ustřelil spread a jsem na tom 100% přesvědčený, ale na tom backtestu byste to neměli. Na tom backtestu byste měli pevný spread a udělal by vám to krásnou obrovskou ziskovost. Ale reálně byste tam měli prostě kvůli třeba tomu spreadu, i když má pár prostě pozitivní skluzy, i když má pár v tomhle tom směru oproti třeba nějakým market makerům spoustu výhod, tak i tak je tam větší pravděpodobnost rizika toho, že by to vlastně jako při tom vyhlášení, proto se neobchoduje s robotama při přihlášení, ale až potom, tak by tam prostě nebyla protistrana. Tím pádem by tam prostě vám tam ty ceny lítaly a ten robot by tam prostě nasekal třeba nějaký brikule, potenciálně v té exponencialitě těch dalších obchodů. Takže backtest vám nic neukáže. Backtest vám ukáže, jestli to, co děláte, nebo to, co jste napsala, vám funguje. Ale neukáže vám žádný výsledek, jestli to bude fungovat nebo ne dlouhodobě. To asi tolik teda, Barbaro. Není záč. Já děkuju.
Máme 10.22, já vás poprosím určitě, pojďme se vrátit k dotazům. Pište, budu rád, když mi napíšete, buď to tady, nebo klidně do e-mailu, jestli se vám ten webinář líbil. Napište mi, co byste chtěli, aby jsme tady probírali, protože tím, že obchodujeme AOSem, tak já nemusím dělat zadávat ročně obchody. Nemusím do toho tolik koukat, můžu se věnovat víc vám, můžeme víc tady společně probrat ty věci. Zároveň pro ty z vás, který to AOS máte k dispozici, můžete obchodovat v podstatě tak, jak budete vy chtít a samozřejmě jedna ku jedný pro tu inspiraci. Můžete následovat mě. Na druhou stranu nikdo neříká, pozor na to, že to je bezrizikový obchodování. Je to rizikový obchodování a ty drawdowny vždycky přijdou. Na to musíte myslet. Při sestavě jakýkoliv strategie vždycky vás čeká drawdown. A je jenom na vás, jak se psychologicky s ním vyrovnáte a jestli budete schopni v klidu a v míru pokračovat dál, tak jak prostě je definice, kterou jste měli, a jít do zisku, anebo ten drawdown vás vlastně psychologicky položí, protože byl tak velký, se s tím nepočítali a vlastně tu ztrátu reálně přijmete v tom čase. Takže na to pozor. Ještě tady mám teda dotazy. Moc zajímavý by bylo mít ten AOS a koukat, jestli nám to dělá to, co vám. Už píšu mail. Určitě za mě to bude 1:0.99 a to z toho důvodu, že jsme part pro trading je STP model. To znamená, že ta exekuce není u každého počítače stejná. Je to z jednoduchého, že jsme nějaký pořadníků. Na druhou stranu, ty obchody jsou za market, takže tam rozdíl bude šulnul nic. Technicky fůzovka. Ale jako technicky musím říct, že nějaký rozdíl musí být. Samozřejmě je to STP model. Takže logicky tam nějaký bude. Barbara Dagmar mi ještě píše, že je to určitě zajímavé. Jak dlouhá doba je třeba, než se naučit s AOS obchodovat? Než se naučit s AOS obchodovat, tak to řeknu otevřeně, to je těžký, to je velmi individuální, to je vlastně na vás. Za mě to není asi o tom AOS, za mě je to spíš opravdu o tom znát ten trh a to někomu trvá roky, někomu měsíce, někomu týdny. Ten AOS vám v tom pomůže, že když ten trh nemáte vykoukaný, tak přebíráte myšlenku něčeho, co vám stejně žádný jiný trader nedokáže 100% vysvětlit, protože to jsou myšlenky v hlavě a ne všechno jde prostě pusou ven, takže 100% jako vás nikdo nenaučí obchodovat, tak jak obchoduje on, i když se bude sebe víc snažit, to jako si myslím, že se nestane, nebo asi to nejde. To AOS tohle to vlastně velmi usnadňuje, že tam nemusí docházet k té artikulaci, je to nakodovaný, on to má dělat, to, co to má dělat. A pak je to o tom, že vlastně dáte třeba setup 1:1 nebo něčemu takovému, který jste někde získala nebo někde získáte. A pak přichází otázka, jestli ale budete mít stejnou míru rizika jako ten člověk, nebo jako ten systém, ta myšlenka, to je správně řečeno. Protože samozřejmě, jak jsem naznačoval, já třeba jsem ochotný i do rizika 10% na den. Jsem. Protože za první dělám to dlouho, za druhý vím, že se mi to může vyplatit a tak dále. Ale někdo jiný, jakýkoliv jiný trader, to může prostě přijít úplně absurdní a úplně jako, že ne, to prostě nechci. A v ten moment ten systém ale jako položíte. Protože pokud já počítám s rizikem 10% a budu dělat to samý, ale jako s menším rizikem, na menším kapitálu, tak ta výkonnost tam samozřejmě, nebo už tam je riziko toho, že vlastně vstupuje do toho, aby to nějak fungovalo. Ne, že to bude fungovat 1:1, ale nějak fungovalo. Takže na tady to pozor. A vždycky je to o tom správném money managementu, o tom správném nastavení a vysvětlení vlastně i toho backstage, ve smyslu toho, na jakých penězích to děláte, jakým je čeká riziko a tak dále a tak dále. Samozřejmě i tohle to můžeme prostě před rezervací hovoru, udějte si rezervaci hovoru, můžeme to víc probrat. Vítná píše ještě ECN, samozřejmě za mě jedině ECN, když se na to podíváme, nevím, jestli jsem to tady udělal. Mám zobrazenou hladinu nabídky, takže vlastně celou dobu se nám tady má zobrazovat spread. Tohle to je VIP účet, pokud máte VIP účet, budeme to mít 1:1. Pokud nemáte VIP účet, tak je potřeba jít buď na výši kapitál, anebo obchodovat více jak 24 měsíců par plu a pak případně máte na to možnost. Takže pokud umím obchodovat, znám technický trade, tak je pak AOS zbytečný. Ne, naopak, pak vám AOS šetří čas. Pak vám strašně AOS šetří čas. Pokud si to dokážete napsat, pokud vám to dokáže napsat, jak jsem vysvětloval, ty programátoři nejsou obchodníci, tam dost často jsou zádrhely a je to problém, tak vám to šetří čas. Vlastně
ukázka to je reálně teď, jo. Škoda, že jsem to nenechal běžet, ale povídám se tady s váma, reaguji na ty komentáře, reaguji na vás a vlastně mi to tady dělá obchody. A já jsem úplně v jiném okně, kde čtu ty komentáře, kde se snažím jakoby tady s váma komunikovat. V tom je výhoda toho AOS, že jsem u toho počítače, mrknu na to okem, všechno dělá tak, jak má, není tam nějaký kolaps na tom trhu ve smyslu liquidity provedři, nemají ceny, nemůžou mi to dodat prostě ty ceny, tak v ten okamžik samozřejmě kouzelný tlačítko vypnu automaticky obchodování. A to nikdo za mě neudělá. To nikdo za toho člověka neudělá, to musíte udělat vždycky vy. Ale ten AOS za vás podle těch pokynů bude obchodovat. Takže čas. A to je ta nejdražší komunita v životě, takže v tomhle směru zbytečný určitě ne. Naopak. 500 tisíc a zisk 0,6%, je to normální. To je hodně? Hodně málo. Jak říkám, mám tady ty nejmenší možné pozice. Ano, dneska nám to vyšlo, pozor na to, zase opakuju, dneska nám to vyšlo, mám tady za sebou kolik? 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8 obchodů, z toho 6 bylo ziskových a 6 bylo ziskových a jeden byl ztrátový. V součtu to znamená, že jsem měl, jo, ono mi to teďka tady nepočítá, neukazuje mi to správně ty targety, to nevadí. V součtu to znamená, že jsem vlastně měl 6 targetů a 2 stoplosy. A v tomhletom směru do budoucna já si budu navyšovat ty pozice, aby to nebylo třeba 0,06%, ale aby to bylo třeba 6 desetin při 6-8 obchodech. Jo. Aby vlastně ten můj drawdown, který já tam nějakým způsobem definuju, jsem byl schopný třeba během 5 pracovních dnů vydělat. Nebo během třeba 3. V tom je ta matematika, v tom je ta myšlenka. Píše Miloš, že to je málo, doufám, tak ano, je to málo, ale říkám, je to na tom, že to má naďko nastavený minimální velikosti pozice. Miloši, nezapomeňte na to, jak jsme se bavili. Tohle je druhý pravidelný webinář, kde já jsem chtěl ukázat, že vy přecházíte z DMA na reálný účet, to bylo to minulý úterý, minulý týden, a moc obchů tam nebylo, nebyla tam volatilita, takže tam nebylo co ověřit. Za mě tohle vlastně webinář na to navazoval, na dnešní úterý. Příští týden uvidíme, jestli budu mít čas, chvilku myšlenku, náladu a tak. A vlastně už budu pomaličku navyšovat ty pozice. A ty pozice můžu navyšovat na 500 000 při jednom lotě. Je marže na DAXu, jestli se nepletu, nějakých 70 tisíc, což bylo, když byly mnohem vyšší ceny, teď máme 12 tisíc, takže nějakých 70 tisíc při klasický pláce. A já tam můžu otevírat v podstatě x lotů, ale to dělat nebudu. To dělat nebudu, půjdu třeba v desetinách. Jo, abych nejvyšší, spočítám si nejdřív drawdown, jo, a vždycky všem jako říkám, nezapomeňte na to, v souladu s tím počtem těch obchodů, co chcete a tak dále, si definovat ten drawdown na ten den, nebo když je to intraday, tak třeba týden, když je to swing, tak v rámci měsíce, nebo i víc, prostě třeba 2-3 měsíců, pokud tam máte ten plán těch pozic, a vlastně ten drawdown dodržíte, když se vám to stane, tak z toho prostě v tom gainu spadli, a pokračujete dál, že jo, a vyděláváte chvilku na sebe. A vy jste schopni se potom spočítat, a jestli vám to vůbec bude vyhovovat, což na to jsou tabulky, mám na to tabulky a kde vše možně jsou tabulky, kde já si spočítám, když já prostě půjdu na drawdown třeba, teď budu řešit nominální hodnoty, ne procenta, jo, půjdu na drawdown prostě třeba tady 50 tisíc, což prostě bude 10%, tak je, ale já vím, že při těch 50 tisících drawdownů jsem schopný to během 4 seancí nebo 5 seancí na DAXu v průměru v rámci té volatility, která tam je nějaká běžná a normální, tak jsem schopný to dostat zpátky. Ale to nemluvíme o tom ještě, že tam mám diverzifikaci, že obchodujeme potom Nasdaq, že můžeme obchodovat třeba S&Pčko nebo jakýkoliv jiný indexy. A v ten moment se bavíme o tom, že já ten drawdown jsem schopný za 2 dny mít zpátky. Jo, takže jsem nahoře, spadnu dolů, zase pokračuju, spadnu dolů, jo. Perioda. Tak, jak jsou vlastně trhy v periodě, tak vlastně i ten gain tak trošku jako musí být, nebo ten vaše výnosová křivka musí být trošku v periodě. Píše nám tady ještě Vladimír, používám AOS, o kterým bych nevěděl, jak funguje, mi teda přijde extrémně rizikové.
proto ho musíte vyzkoušet, že jo, nebo musíte se s ním seznámit. Jo, já jsem neříkal, abyste používal OS, který vůbec neznáte, jako abyste ho dali na reálný účet. Naopak, já jsem tady právě popisoval a snažím se tady popsat, Vladimír je to, jak jsem opakoval teďko Milošovi, že tohleto AOS, který tady je, tak já ho znám dobře, protože už nějaký pátek s ním pracuju a popisuju tady ten právě přechod z toho, když to vyzkoušíte na demo účtě, vidíte tam buď to nějaký katastrofy nebo nějaký zázraky, máte s ním nějaký zkušenosti, nějak to jsou vyzkoušeli i třeba mimo nějaký jako nastavení a tak dále a jdete vlastně na to, že ho třeba pouštíte právě na ten reálný účet. Proto já vlastně mám na takovýhle kapitálu otevírám pozice 0,01. Abych viděl i v tom reálném chodu, jak bude fungovat. Aby mi to nestálo žádný velký peníze. Jo? Takže to je ten důvod. Váš AOS je možné i získat. Jak jsem říkal, už několikrát Jiří, napište určitě případně na tento e-mail, který je tady v husnik@papr.com, to je pro všechny. A pokud teda je o to zájem, pošlu vám to odkazy. A velmi rád případně k tomu doplním jakýkoliv informace, třeba prostřednictvím rezervace hovoru na našich stránkách, nebo cokoliv byste chtěli řešit. Pojďme teda ještě na další dotazy, ještě vidím, že nám někdo píše. Ještě se možná vrátím k dotazu Dagmary, kdy tady vlastně psala, že pokud umím rozpoznat trhy technicky a tak dále, jestli je vlastně zbytečný obchodat s AOSem. Opravdu výsledek je ten čas. Jestli vám prostě vyhovuje u toho být či nebýt, jako časově, a za mě ten čas je prostě ta nejdražší komodita. Když to chci mít rychle a právě při tom scalpingu třeba, vlastně nestíháte ty obchody dělat ručně. To určitě ne. To je tam jednoznačně. A když se budeme bavit o swingových obchodech, a že v obchodě ten na základě čekaček, tak stejně přijde otázka toho času. Takže za mě to prostě zbytečný není nikdy, ale druhá věc je, jestli jste schopná zautomatizovat vaše myšlení natolik, aby bylo prostě na 99% stejný, aby to byly fakta, aby to nebylo subjektivní, jako na základě subjektivních myšlenek. To by samozřejmě ten návod nikdy nemohl fungovat. Ve výsledku by prostě nemohl fungovat. Děkuji, Barboro. Díky, Vladimíre. Super, jsem teda rád, že se vám webinář líbil. V případě dotazu určitě pište. Určitě se uvidíme v úterý. Já vás poprosím ještě, napište mi vaše feedbacky do mailu, klidně kritiku, pozitiva. Rád si všem přečtu. Přece jenom děláme to pro vás, tak aby to pro vás bylo co nejlepší. A budu se na vás těšit teda příští týden v úterý. Ještě jednou děkuju moc Marku, Ivane. A víte, Lukáši, zdravím, děkujeme. Super, senáře, se vám to líbilo. Mějte se tady krásně, přeji hodně target profitů a užijte si zbytek týdne. Pozor na tu středu. Mějte se krásně, naschledanou.